Vítáme vás u našeho prvního zpravodajského vysílání základní školy Klimkovice. Co se u nás ve škole dělo v září, vám řekne Helča Juřinová a Nina Dybníková. I když jsou už prázdniny dlouho za námi, o těch letošních navštívilo školní zahradu 50 žáků, někteří dokonce i 5krát. Velké poděkování patří budoucím prvňáčkům, kteří již o prázdninách prokázali, že do naší školy patří, také bývalým absolventům, které to stále do školy táhne a také přišli pomoci. Všichni žáci, kteří navštívili školní zahradu, obdrželi malé poděkování a ti žáci, kteří přišli 3krát a více, obdrželi vystupenky do Zoo Ostrava. 1.9.2021 jsme tradičně, byť poněkud netradičně, přivítali naše nové prvňáčky v aule školy. Paní učitelky třídní pak připravili dětem uvítací program v jejich třídách. A jak se jim to líbilo, můžete posoudit na našem novém YouTube kanálu Zuš Klimkovice sami. Dejte like, dejte odběr. I v dnešní covidové době se naší škole podařilo zorganizovat pro žáky 6. tříd Zuš Klimkovice 3-dní adaptační pobyt v areálu střediska Relax Kitchena na prostřední Bečvě třídy 6A a 6C vyrazili společně již v pondělí 6.9.2021 ve středu 8.9. zahájila program třída 6B. Rekreační středisko prostřed lesů poskytovalo skvělé zázemí pro bohatý program. Adaptační kurz přináší dětem mnoho zajímavých aktivit, vytváří se nové kolektivy tříd, děti se naučí mezi sebou komunikovat a spolupracovat. Cílem programu bylo sestavit třídní pravidla a lépe se vzájemně poznat. Nechyběly také sportovní aktivity, turistika, hry a soutěže. A jak se dětem kurz líbil, se zeptáme naší kolegyně ze 6A, Kristýny Rudské. Ahoj! Ahoj! No, jak se ti to líbilo? Bylo to skvělé, strašně moc jsem si to užila. A co jste tam dělali? Hráli jsme různé hry, hráli jsme hry s paní psycholožkou a dělali jsme nové pravidla třídy. Super, tak ahoj! Ahoj! Dne 17.9. se žáci 6. ročníku zúčastňují interaktivního vzdělávacího programu o významu vody pro člověka a planetu. Tento seminář byl připraven formou hraní velmi připraveném příběhu, kdy žáci získají atraktivní formu znalosti o vodě, její význam pro člověka a planetu. Ve středu dne 29.9.2021 se základní škola Klimkovice jako jeden z mnoha dobrovolníků po celé zemi již po několikáté zúčastnila jubilejního 25. ročníku Českého dne proti rakovině, nejstarší sbírkové akce v České republice. Zakoupení kvítku měsíčku lékařského, které nabízeli žáci v budově školy nebo byly k prodeji i v kulturním a informačním středisku, jste i vy mohli sbírku podpořit. Rodiče žáci naší školy, její zaměstnanci a obyvatelé města Klimkovice přispěli na boj proti této vážné nemoci celkovou částku 14 232 korun českých. Všem přispěvatelům, kteří přispěli upřímně, děkujeme. Děkujeme za pozornost a příště se budeme těšit na viděnou.